a páni, prosím, ale privítat Ricardo Party! Tak
jeden z Brodku a dva Mocak. No tak ale já jsem takhle až na kraji. No já jsem tady vzadě ze starého Plzence prostě. Ze starého Plzence? No, ze starého Plzence. No. Co je ve starý Plzence? No teď už nic, ale tak jako dřív to tam jako dřív to tam bylo, jako to zprivatizovali, takže akorát šlo prostě. Ale když jsem se ptal na původ, odkud jsem, tak myslím, že ze starého Plzence prostě. Ty jsi Mocák. Bratku. Sorry, volím moc, tam je moc. Co je v Brodku novýho? Dobrý to určitě je, ale co je tam novýho? Je tam chodník. Od samoobsluhy. Chodník. Ty bydlíš kde v Brodku? Brodek 26. Je. A ty jsi Mocák z kraje. Z kraje prostě rola. No, úplně na krajinci. Je to hodně velký kraj? No, je to pak. Já vždycky jsem na kraj, tak já jsem se rozumel na kraj, pak strašně jsem se rozbil tlamu. Ty když jsi na kraji, tak se rozbiješ tlamu. No, když spadnu potom. Jo, tak tam musí být celý. Z toho kraje, no ne, když jako spadnu z kraje, tak prostě se nabil držku, že jo. Můžu tě vykouřit? Můžeš. Dívat, tak si budeš vypadat, že jsi zkouřený. Super. Můžeš se na chvilku samozřejmě složit prostě, ano. Ty se skládáš, No, teď už jo. Ale nejseš, znám tě ve formě neskládací. Taky no, prostě. Ty se dáš zmuchlat, složit? No, bohužel jo. Jo. Víš, mu zapalovač. No. Ublíží ti? Podle toho, kam ho narvete. Dobře, dejme tomu, že ho narvu. Do tebe se dá něco narvat. Bohužel jo. Jo. A děláš, stává se ti to často? No tak, jako. Jo. Někdy se to stane, no. Kdokoliv do tebe může cokoliv narvat. Kdokoliv ne. Ne. Jenom vyvolený. No ne, tak jako komu neuteču, no. No tak ne. Kdo tě chytí, může do tebe něco narvat. No. Jo. Ale jako k tomu utíkání. Jsi rychlej nebo pomalej? Já si přiju kurevsky rychlej, no. Ale jsou mi rychlejší. Bohužel jo. No. A strkaj to do tebe lidi. Co? Kurva, jestli okolo tebe bude jelen a stačí to do tebe, já nevím. To se mi taky stalo. Jo. Když kolem tebe, když tě doběhnu, já tě dohodím. No, tak můžem si dát závod. Ne. A vy mě, když mě doběhnete, tak to do mě chcete strčit? Já se ptám, že kdokoliv tě doběhne, chce to do tebe strčit, nebo má i výjimky, že nemusí. No já bych byl rád, kdyby to nedělali. Ale dělaj to. No tak se to stala taková tradice, Brodku, no. Já se do tebe strčit větší předmět, než jsi ty. Myslím, prakticky nic jiného jsem mi ani neděl. Tebe nemusím dohánět. No, já se asi počkám na tebe. Jo, takhle. A pak dovolím. Když nebudu u sebe nic mít, nemusím nic strkat. Pardon. Máte nějaký problém, jo? Já nemám problém. No tak, a jak byste to u sebe nemohl mít? Třeba to nechám doma. Takže máte nějaký problém? Nemám, ty vole, problém! Nechám to. Třeba to zapomenu. Vy si to musíte nejdřív jako přimontovat. Aaaa!
já... Takže já to mám furt u sebe. No, no tak já, takhle na věci se neznám. To jsem měl pocit, že si nosili všichni sebou. Pane, když ho doženu, tady, uprostřed, když ho doženu, můžu do něj strčit vás? Ano. No? Už jsem nějaký stav. Jo. Komu to bude příjemnější? Kdo bude chtít přídavek? Jako na přídavek už není místo. Já. Takže já vás naplním tím letím. No to jo. Jo. Vy u toho můžete být? To bude určitě potřeba. Aha. Do něj strčit nejdete. No, tak jako... Nevím. Myslím, že jako kdybyste se snažil, tak se to i podaří. Mě jednou strčili do ořezávátka na tušky. Jak vám bylo? Blbě. Jo. Těsníte v ořezávátku na tušky. To bylo takový, asi takovýhle... Tak... Větší, takže jste taková něco jako větší tuška. No, tak asi jako jo, no. Máte tvár podlouhlý. Když jsem byl v tom ořezávátku, měl jsem tvár podlouhlý. Když mě narvali do peřiňáku, měl jsem takový spíš tvár splácný. Aha. Vás můžu ořezat? No. Proč byste nemohl? Ale já to samozřejmě asi jako moc platný, ale... Vy jako ořezaný mi nejste k ničemu. Ale já si myslím, že vám nejsem k něčemu neuvořezaný, jo. Takže jste věc, kterou já nepotřebuju. Dobře. Jste věc, kterou já nepotřebuju. No, myslím, že ne. Co vám můžu napovědět trošku, chcete napovědět? Nesnáším brambory. Takže jste něco z rýže. No to ne, já jsem nevím. Rýže, pryže. Slavný říčky. Tak co, prvně na toto? Ja, dobře, já vás můžu někam prvnout. No, taky můžu. Jste nějaká moje osobní věc. No vaše právě vůbec nejsem osobní věc. Jsem spíš jako... Jo... To je vždycky prvné, jako... To jsou jiný prdy. Vydáváte zvuk. Něco jako... Takovej nějakej? Ne. Ostřejší. Metalovej. A vy vyhoukáte proč? A je to tady. Tak Karel se rozchlastal zase. A vypadalo to, že to má za sebou. Takže to se máme na co těšit teda. Když někdo chlastá, vy na to upozorníte. Já ne. Tak pláč ustává, bác, tak to je takový rád. To je vždycky práskne. Stojí na schodišti. Či seš kurva, vole, nějaká domovnice, vole, na kraji Prostějova, nebo co? To skoro trefil. Ty něco hlídáš. Seš já ničí, no co ty čas jako, tak jako o to zby do jako hodinka 20, jako víc ne. Hodinka 20? Super, hodinka 20. Může to někdo chcet na polštář, prosím. Na pouštá a vám to nevadí. Naopak. Vy jste rád, když máte povcený pouštá. To je nějaký jiný, no. Vy vidíte provcaný pouštá, dáte si ho pod hlavu a jste spokojeni. Ne, to já vůbec neříkám, že jsem se nám pod hlavu, to je spíš pod nohy. Jako. Takže máte regma. Ne, to ne. To nemá. Vy nemá?
Vy stojíte na prochcaném polštáři? Ne, to spíš jenom na něj šupnu a pryč zase. Vy jenom procházíte prochcaným polštáři? No, spíš prostě. Prostupujete. No. Vy v cirkusu děláte? No, tak jako je to tak jako dále. On to nerad slyší, jo. Že? Kdo to nerad slyší, ten polštář? No, ne, starý. Starý? No. Vy máte starý? No. Já mu říkám jednoručka. Jednoručka. Super. Ten má stisk. Od vás stiskne. No. Pochčuje vám. To ne, to pro mě ne. Pak vás ti polštáře proběhne. Ne, jenom se mnou jako jebneva polštáře. Jebneva polštáře. No, jako jebneva polštáře. A jebne se mnou prostě jako ten papír, jo. Na papír. Na no, papír. Super, takže se to odehrává celý na toaletě. Normálně posledně, jste mi dostal jako pešek šaf, vyjeblo to s ním. Pešek dostal šaf. To nerozdejí. Od Saparta prostě, jo, takový smramalej jako. Že vůbec nevěřil, že to umí hrát, jo. A na mýho strejdu spadl ten střelec a zabil ho. Bezvadný mostík. Vyracevaný po mochcany polštáři. Dva do druhého řeči. Cokoliv tyhle. A třetí bydlí na kraji Prostějova. A malý Capart to zcela vyjema. Vy krávo nebeská. Úžasný. Úžasný, nezapomenu tam. Co je nezapomenu tady na to, že někdo nadává, ty vole? No, že se to nedá zapomenout. To vím, kurva, já si nahlas přemýšlím. Á, to jsem nepoznal. Já už bych chtěl zpátky do grotku. Třeba na první, ale budu hádat jenom dva. Richard, možná by si mohl zkusit tu svou overu taktiku. Ještě některé tvoje taktické otázky jsou dobré. Když tě hodí z třetího patra a dopadneš na chodník, co se s tebou stane? Já to tuším, že se to stane. Když tebe hodím z třetího patra na chodník, co se stane? No já budu na tisíc kousků vlastně, ale hala takhle, no, já jsem vždycky si přenávej kulatej, no. A prostě ne. Muškátej! No to se ono to jedno, omylem prostě, staré, jo, prej. Dneska to musím udělat, jako tak ho dostrkali prostě, jako tam, že opravdu to jako dobrá se, jako pracovné, jako se. A on jako, že teď tam jde papíry, ty víš, jako. A on, on měl takový slabší den, prostě, jo. On je všechny, jako měl, prostě. Na to vyrozu, jo. Jako, že teď to udělám, jo. A ty vole, pep, mužka, ty vole, jeb to na ten papír. Ten papír je úplně znehodnocený, prostě to hry. Mužka to je! No, to taky trošku, no, ale to jsem taky jednou stala, jakože přišel k okonu tomu prostě a byl ty mužka, to on prostě ojebal mužka, tak. Kdyby tam byl kaktus? Prce? Místo mužka, to kdyby kaktus by neudržel hlavy ruce. Já tě držím v ruce! No, to ne, von, staré. Von! Ježiš. Ha! Viděl jsem ho v nějakém filmu? Koho? Jak to drží v ruce? Ty jsi to viděl ve filmu, ale dříve v ruce? Já, přesuva, já jsem neviděl ve filmu vůbec, že byl jako normálně, ale jako ve filmu sám, jo. Já jsem taky jako třeba jednou, jo. Já jsem mám jako s jednou kamerou vypluk, že dostal Oscara za mě prostě. Jsem dělal na prdeli zrovna, jo, jedný hlas a... Razítko!
měl být, že se vrazítko. To je polovice, ale vrazítko ze salonu modního nového. Ne, čí to vrazítko, protože mám asi ty vole to. Z finančáku! A proč mám si jako kravatu prostě a... Z Klausovo vrazítko! Co? Zemanovo vrazítko! No a ty, když na tebe dejchne, ty vole, zmizíš. Co je? Nevím, který z vás to dělá, ty vole. Pane kolego. Ano? Já si dobro. Samoška, ty vole! Ne, vole! Co? Ty budeš ten poštázek? No, tak asi dopadnu. Ty jsi... A, seš něco na fouklí. Co jsem? Na fouklí. Jo, na párkrát jsem byl taky na fouklé. Co to se dělá v brodku? Co? Kondomy. No tak jako, nejsem vysloveně na to, ale myslím si, že v kritickém případě můžu prosím říct. Takže nasadit tě můžu. Jsi průhlednej. Máš příchuť. Máš. Mám každý den trochu jinou. Já si tě nasadím. Tak, dobře. No a co dál? Budeš mi padat? Ne. A mohl byste se mnou odejít do brodku? Já bych tam zlez potom. Takže ty máš nožičky. Nemáš, že byste mohl do brodku. Ty slezeš jenom. Co? Bohno, vole, nevím. Tak taky se to stane, no. Já tě můžu teda aplikovat kamkoliv. Kam je ještě chcete aplikovat? A 10 minut budu poslouchat Bacha.
jestli učitelka z Brodku. A teda byla z Brodku, kurva, z kraje prostě jela. Úplně rozsekanýho, napadrně rozsekanýho prajze. Tyjo, má dcerka se zblázní. Zblázní ti. Prajze, vole, rozsekanýho, kurva, co to je? Počkej, vole. Surprise? Jsi prajzoval? Tak nejsi nic, ty vole! To je pravda. Já jsem hodně, já jsem jako v podstatě kulturní památka. Vole, vypni si Jerečka! Nejsem Jerečka. No tak jsem, trošku jsem Jan Džurka. Maciochová. Já jsem a ještě Maciochová rozvíjel, že jim normálně jako Abraham zahýbá, to jsem zvědavá. To jsem zvědavá. No, ty budeš zvědavá, co bude? Bude peklíčko. Bude Maciochová. Bude rozvíjel. Abraham, vole. No, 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 no. Se jako sestřičkou, rozumíš, takovou jako nemastáme slaná. Jo. Všichni říkali, co na ní vidí. Ty jsi Ina? No Ina, no Ina se jmenuje, no. To je nemastná neslaná. Ču, vole! Čindlík, okno, vole! Ty jsi nemocnice na kraji města!